Vítám vás u meditace propojení se svojí vnitřní holčičkou. Nyní si najděte pohodlnou polohu, můžete sedět nebo ležet, jak vám to bude příjemné. Zavřete si oči, párkrát si ještě zavrťte, ať je vám opravdu pohodlně. Chvilinku se soustřeďte jenom na svůj dech. Hezky v klidu nádech a výdech. Nechte odplynout vaše každodenní starosti a chvíli buďte jen sami se sebou. Ve svém těle, tady a teď. Zavnímej, jak se tvoje tělo cítí, jestli tě něco někde bolí, tlačí, jak se dneska má. Pokud tě někde něco bolí, něco je někde nepříjemného, tak se do toho místa jenom zhluboka nadechni a vydechni. Buď pozorovatelka svého dechu. A teď si představ, že jsi v krásném lese. Je slunečný den, zpívají tam ptáci. Je krásné modré nebe. Máš na sobě dlouhou sukni, která ti vleje kolem kotníků a pomalunku se tam tak procházíš. Nemusíš spěchat. Můžeš si užívat nádherný den. A ty se jen tak, protože chceš, procházíš v lese. Můžeš vnímat nad sebou koruny stromů, jak se v nich lehce prohání vítr. Jdeš pomalu, nespěcháš. Až najednou přijdeš na kraj lesa, kde vidíš, že se za ním rozprostírá louka. Ta louka je taková vonavá, příjemná. Úplně tě táhne se po ní vydat. Jdeš trávou a vnímáš, že tam je spousta květin. Může se k nějaké sehnout, přičuchnout si k ní. Je ti tam neskutečně dobře. Cítíš se tam bezpečně. A teď si všimneš, že vzadu na té louce je houpačka. Láká tě to k ní, jít se k ní podívat a prozkoumat ji. Je to taková ta houpačka, která je na dětských hřištích, ale možná ji vidíš úplně jinak. Je to úplně jedno. Posadíš se na ní a párkrát se zhoupneš. Můžeš cítit, jak ti vítr cuchá vlasy. A jak je to najednou takový úplně bezstarostný pocit. Pocit lehkosti. Jak tě ta houpačka nese nahoru a zase dolů. A jenom si to chvíli užívej. Najednou si všimneš, že lehce vzadu za tebou je takový větší paprsek světla, jak kdyby tam sluníčko víc svítilo. Necháš houpačku, ať se s tebou lehce dohoupe a jenom se tam otočíš. Zvědavě do toho místa pohlédneš. Můžeš si představit, jak světlo tam roste, jak je tam najednou takový zlatý paprsek a vzduch kolem tebe se trošku zavlní.
z toho světla najednou vyjde holčička. V té holčičce poznáš sebe. Může vypadat úplně jakkoliv. Může vypadat opravdu jako ty, když jsi byla malá. Možná třeba úplně malinkatá, roční, 2letá nebo 5letá. Může to být už i školačka nebo i puberťačka. Taky to vůbec nemusíš být ty. Může vypadat úplně jinak. Ale věř, že je to přesně ta holčička, se kterou se máš dneska potkat. Ta holčička jde k tobě, blíž a blíž. Jste na sebe zvědavé. Dojde až k tvojí houpačce a rozpačitě se tam zastaví a dívá se na tebe. Jestli to cítíš, můžeš jí říct, ať se posadí vedle tebe na houpačku. Chvilku si ji jenom prohlížíš a nacituj si její energie. Jaká je? Jak se cítí? Je smutná? Veselá? Vzteklá? Radostná nebo trucovitá? Jenom jí pozoruj. Ta holčička ti může teď předat velmi důležité zprávy. Můžeš se jí teď zeptat, jestli je něco, co ti chce vzkázat. Jestli má pro tebe nějaké poselství. Klidně jí dej prostor, ať ti poví, co ona potřebuje. Co máš dneska slyšet. Možná třeba ti nebude chtít říct vůbec nic. Možná ti toho bude chtít říct hodně. A možná pro tebe má nějaký dárek. Možná ti může chtít dát nějaký symbol. Pokud ti chce něco dát, může tak učinit. A ty, pokud to cítíš, můžeš si ho vzít. Může to být nějaká důležitá zpráva a vůbec tomu nemusíš rozumět. Vůbec to nevadí. A teď můžeš svojí vnitřní holčičce říct něco, co jí chceš říct ty. Je něco, co by měla vědět? Něco, za co by si jí chtěla omluvit? Nebo jí jenom něco říct? Teď máš plný prostor. Jí říct cokoliv. A jestli to teď cítíš, jestli jste si řekli všechno, co jste potřebovali, tak si spolu můžete jít hrát. Teď si každá prožívejte to, co cítíte vy. Některá z vás bude potřebovat se svojí vnitřní holčičkou ještě mluvit. Možná teď mezi vámi probíhá nějaká velmi zajímavá energetická výměna. Některé z vás si budou chtít jít se svou vnitřní holčičkou už hrát. Nechte se vést sami sebou. Dělejte se svojí vnitřní holčičkou to, co cítíte, co potřebujete. Teď máte prostor. Můžete se spolu houpat na houpačce. Můžete závodit, která z vás vzlétne na houpačce výš. Nebo se spolu můžete rozběhnout po louce, hrát na honěnou nebo na schovávanou. Nebo si spolu zatančit.
Můžete jít společně sbírat květiny a uvít si věneček. Teď si užij čas se svojí holčičkou tak, jak chcete. Můžete dělat to, co máte rádi. Je to jen a pouze na vás. Můžete dělat cokoliv. Vše je v pořádku. Jenom si teď prociť ten pocit, který teď máš. Ať je jakýkoliv. Tak ho jen plně prociť. Ve svém těle teď a tady. Jestli je to naprostá radost, nespoutanost, hravost, nebo jestli tam jsou nějaké emoce. Jestli tam je nějaký smutek. Že nejsi taková, jako ona. Nebo nějaký vztek? Že tě někdo zaškatulkoval? Může to být úplně cokoliv, vše je v pořádku. Jenom si ten pocit teď plně prociť. Pokud je to příjemné, tak si ho jenom ukotvi ve svém těle, ve svojí energetice. Pokud je to něco nepříjemného, tak tomu jenom teď dovol, aby to odešlo. Nadechni a vydechni. Nyní se svojí vnitřní holčičkou na chvilku zastav. Ať nyní děláte cokoliv. Vnímej, že jste si stoupli naproti sobě a díváte se navzájem do očí. Můžete se i vzít za ruku, pokud to tak cítíš. A já nyní vyslovím přenastavení na přijetí svojí vnitřní holčičky. Pokud to s tebou bude ladit, můžeš si ho vzít za své. A tyto vibrace můžeš ukotvit ve své energetice. Pokud s tebou cokoliv ladit nebude, je to naprosto v pořádku. Jen to tebou projde a neudělá to vůbec nic. Stojíte naproti sobě se svou vnitřní holčičkou a díváte se sobě navzájem do očí. A nyní přijímám tady a teď do celé své energetiky, do všech svých jemnohmotných těl, do buněčné paměti mého fyzického těla, do všech vrstev mého vědomí, nevědomí i podvědomí, napříč celým mým časoprostorem, napříč záznamy mé duše a mé DNA, napříč mými rodovými, hvězdnými i pozemskými liniemi, svou vnitřní holčičku, své vnitřní dítě, zcela a bez podmínek. Propouštím nyní veškeré křivdy, zranění,
nepřijetí, kritiku, odmítnutí, zrazení, hodnocení, souzení, traumata, které jsem si prožila jako malá holčička, ale i jako dospělá žena, od jiných bytostí či od sebe sama. Rozpouštím tady a teď do světla lásky veškeré pocity vzteku, zloby, zlosti, trucování, smutku, lítosti, strachu z toho, že se nemohu plně projevit taková, jaká jsem, protože by mě jen všechny bytosti odmítly, nepřijali by mě. A tak nyní odkládám veškeré masky, které jsem si napříč časem a prostorem nasadila, abych byla přijatelná pro okolí, ale i sama pro sebe. Včetně masky hodné holčičky, která je každému k dispozici a každému vyhoví. Dovoluji si nyní být plně autentická ve svém projevu, hrát si, dělat vše, co mě baví a naplňuje jen tak sama pro sebe. Ukotvuji ve své energetice vibraci plného přijetí sebe sama, se vším, co ke mně náleží, a dovoluji této vibraci prostoupit veškeré situace, vztahy, zkušenosti, celé mé bytí, mou existenci přijetím sebe i ostatních bytostí. Teď jen vyslov ke své vnitřní holčičce, jsi přijímaná, jsi milovaná, absolutně a bez podmínek. A sama k sobě, jsem přijímaná, jsem milovaná, absolutně a bez podmínek. Děkuji, děkuji, děkuji. A nyní, pokud to s tebou ladí, se svojí vnitřní holčičkou obejmi. Představuj si, jak se stáváte jednou bytostí. Jak se spolu propojujete, jedna s druhou. Stáváte se jednou bytostí. Procit si, jaký to je pocit. Být nyní spojená, propojená se svou vnitřní holčičkou v plném přijetí. Ještě se podívej na tu houpačku, která tam stále je, jako připomenutí toho, že se to opravdu stalo. Že ty vlastně jsi pořád tou malou holčičkou. Pořád je v tobě. A je úžasné se s ní někdy spojit, propojit a dovolit si hrát, i když už jsi velká holka, dospělá žena, matka. Dovol si dělat někdy věci jen tak sama pro sebe. A s tímhle pocitem se můžeš pomalu vydat loukou zpět k lesu. Slunce už maličko začalo zapadat, ale pořád je dost světla. A ty kráčíš loukou k lesu zpátky. Na konci louky si ještě otočíš. Houpačka tam pořád je, ale už taková mlhavější. Les pořád krásně voní, šumí, ale jako by teď byl najednou takový živější, radostnější. Jak kdyby listy nad tebou úplně zpívaly radostí z toho, že jsi se potkala a propojila se svojí vnitřní holčičkou. Tvá vnitřní holčička je také tvoje energie, kreativita a tu máš nyní plně k dispozici. Ještě se zadívej na modré nebe. Zaposlouchej se do zpěvu ptáků. A já teď začnu pomalu počítat. Od 10 do 1. A ty se pomalu vracej zpátky do svého těla, do teď a tady.
10, 9, 8. Můžeš malinko zahýbat prsty u nohou nebo u rukou. 7, 6. Můžeš se trošičku protáhnout nebo se převalit na druhý bok. 5, 4, 3, 2. Zavnímej svoje tělo. Zavnímej zemi pod sebou. 1. A už si nyní vrať do teď a tady. A já tě vítám, krásná ženo, obohacená o svou vnitřní holčičku. Doufám, že jsi s meditaci užila a přeji ti jen to nejlepší, ať jsi hravá, šťastná, propojená sama se sebou. Měj se krásně.